Takže já zdravím všechny, když na druhý tady je Vedry a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play z Cat Goes Fishing. Takže posledně jsme konečně splnili náš quest na Bulbfish a tentokrát tady začala noc. Co to tady pro boha prohodilo svůj ocas, jo, to se tady Feliš takhle prohání. Je noc, tím pádem nám nehraje hudba, což je věc, co mě jemně irituje. Myslím si, že by tam měli dát něco na noční čas. Ve všech případech, v noci je možné chytit nějaký rybky, který ve dne chytit nemůžete, a rybky, které běžně bývají v hlubinách, jsou teď dost na povrchu. Takže ta hra mě naprosto potrolila a teď jsou obyčejný bulbfiše takhle strašně v běžných těch. Je tady žralda, který vypadá, že mu to je celý jedno. A vidíte, teď jsme chytili bulbfiš jak nic, což wow. Opravdu cením trolovací snahu této hry, definitivně se jí daří. A ok, vezmu si 4000 z ničeho nic. Takže máme chytit scissora a skytra. Ten scissor by neměl být tak těžký, jenom nevím, jestli v noci. V noci popravdě nic moc nechytíme, teda aspoň nic do toho questu. Zkusíme si pořídit raketu a podívat se někam dál. Možná jsme si měli koupit i tu lightbulb popravdě. No podíváme se, každopádně v dnešní epizodě bych si chtěl pořídit alespoň, pojď sem, tak, bych si chtěl pořídit alespoň novou loďku, když už nic jinýho, nechně být. Problém je, že ve dne těžko seženete střední návnadu, teda v noci, pardon, takže teďko já tady můžu chytat jako jediný malý ty bulbfiše, což opravdu what a joke. A nevím, jestli má cenu se snažit pro nějaký větší rybky, nebo si mám jenom nachytat těch 5 bulbfiš. Hele, počkej, Žraldo, ty bys mi tady mohl pomoct. Ty bys mohl, ne, takhle ne, ok, a on má chuť jenom na čerstvou návnadu, což je tohle, tak, pojď Raldo, pomůžeš mi, uděláme takovou společnou dohodu, ty mi tady vytvoříš návnadu, děkuji ti pane, ok, hele, zas dobrý, zase sklidníme, takhle mi praskne guma, ok, nevím kam až mě dotáhl, a chytil to ten, ok, Raldo, potřebuji tě znova, I need your love. Ok, Žralda mě evidentně má u šípku. Víte co, tak jdeme zpátky, počkáme si... To co bylo? To nebyla Lumina, ne? Byla to Lumina? Ok, tak to se asi nikdy nedozvíme. Jdeme zpátky. Opravdě, chci si dát den už jenom kvůli tomu, aby mi hrála hudba. Teda mě trošku irituje, že nehraje. Je to takový celý smutný. Wait. Teď počkáme na rozednívání. A už je skoro nový den. Chybí nám málo do loďky, chybí nám jeden výjezd, popravdě 20 tisíc. Takže můžeme se postupně snažit o toho si zrát. A už nám zase hraje hudba. Tam je trochu víc, abyste z toho měli radost. Fajn, jdeme se pokusit o toho si zrát. Nebudu to vůbec komplikovat. Máme stále tu Surgeon hlavu. Já si nejsem jistý, jestli je teď to nejlepší, kterou bych chtěl. Co přesně tady máme na výběr? Takže máme... Okay, to je... Možná moc nahlas. Ryby jsou méně agresivní a expoze bomb jsou menší. Dobře, a co si můžeme jinýho pořídit? 8 dalších ryb. Upgrady jsou levnější. Okousané rybky. Střední ryby jsou agresivnější. Ten scissor je střední. Ale není problém se na něj dostat, takže to není ono. Možná si prostě vezmeme dainty, popravdě. Ale my máme aktuálně legendary headku. Máme aktuálně legendary. Je legendary lepší než mythic? Máme legendary. No dobře, tak si necháme zatím legendary headku. Zatím nutně nepotřebujeme žádnou jinou, takže počkáme si. Jdem chytit toho scissora, jdem našetřit na novou loďku. Máme spoustu věcí, co dělat. Pokud v denním čase už tady je zase spousta jiných rybek, takže to jsem přesně nechtěl udělat. díky hro. Díky moc. Tak, Kelling, a ten nám stačí, takže vezmeme si bombu a scissor by se měl pohybovat někde v tady těch vodách. To není úplně scissor a to je autista, který nám právě vzal návnadu, fakt děkuju pěkně. Zatím nečuchám žádného scissora. Nevidím žádného, nečuchám žádného, tak zkusíme to vzít trochu víc agresivně. Piu. Tak a nevidím ho nikde. Ty si to plně vem, kdyby náhodou se tady pohyboval. Ne, Queenfish, ne! Nemám rád Queenfish. Nemám rád Queenfish, ale mám rád čepice.
Mám rád nový čepice, protože ty se prodávají za hodně a navíc se vám zachová návnada, můžete si to proskautit. Jo, čepice je fajn. Co tady máme? Battery pack. Životnost baterky je hodně navýšená, takže evidentně ta baterka, kterou si můžeme koupit, má nějakou životnost. Ok, je fajn mít tu čepici explornutou, ale nechci ji teď používat. Takže opět raketa bomba. A jdeme se vydat na moře, jdeme na náš quest za Bajným Scissorem. Proč mi to chytali tyhle, nevím. Jo, já totiž nemám střední návnadu. To je hodně riskantní věc, co tady právě dělám. Já jsem měl malou návnadu? Ok, no tak v tom případě to můžeme rovnou vytáhnout, tady z toho nic nezískám. Můžeme se podívat, jestli tady nepotkáme někde nějakého Scissora nebo čepici. Nevidím ani jedno. No možná bychom měli prostě rybařit jenom za cennýma rybkama. A vykašlat se na Scissora, protože ten podle mě přijde sám. Ten podle mě prostě si dělá co chce, takže si přijde eventuálně sám. Chytáme tady dobrý ten... To je přesně věc, kvůli který nenávidím to naházování na loďku. Právě jsem hodil do vody tak 3000. Když máme nový level a co mi to odemklo? Nevšiml jsem si, co mi to odemklo. Vůbec nic? Jakože vůbec nic? To je zlý. To je špatný. Tak jo, chytím aspoň střední návnadu. Teda rád bych chytil střední návnadu, nebudu říkat, že ji chytím, protože... mám jí. No a zkusíme teda toho Scissora ještě jednou. Opravdu je těžký ho najít, protože... to je velmi vzácná rybička, objevuje se prostě fakt zřídka kdy. Mám pocit, že tamhle se válí. Jo, to je Scissor, lidi, to je Scissor. Poznám Scissora, když jednoho vidím, takže... jdem po něm. Ty seš fakt idiot, viď? No, můj bože. Fajn, že musíme to nahodit prostě dál. Doufám, že tohle to byl dobrý hod. Doufám, že jsem to hodil kvalitně. A neměl jsem kupovat bombu, když jsem viděl, že tady je. Ale on je tam schovaný dole, tady je, pojď sem! On nechce moji návnadu. Nezajímá ho to, not a single fuck given. Tak zkusíme chytit aspoň něco tady. No, můžeme si vzít bulbfish, no. OK, tak si ji vezmem. Sakra práce. No, tak to nebyl úplně plán. Byli jsme blízko k Scissorovi, jako tohle je dobrý na prachy a není tu žádná námaha vytáhnout na povrch tuhle rybku. A taky nás to dost přibližuje k nový loďce. Nemáme na ní už peníze? Kolik máme? 18 000 plus... máme na novou loďku! Oh yes, konečně! To je věc, na kterou jsem se strašně dlouho těšil, celou minulou epizodu. Že doufám, že bude stát za to. Kačink! A kupujeme good boat. Ještě nemáme ani great boat. Oh yes, je to taková jachta. A ještě tady máme great boat. Nejrychlejší, ok. Nejrychlejší loď. A může cestovat celkem daleko a udrží dost rybek. Kolik udrží rybek? 8, ok, to je fair. To je fair, to se mi líbí. Výborně, výborně. Tak jo. S tímhle jsem schopný pracovat. Teď se dostaneme, tohle nám otvírá strašně moc možností ta nová loď. Já jsem si to dřív neuvědomoval, ale vzhledem tomu, že se dostaneme dál, tak to znamená, že bude mít mnohem jednodušší rybaření pro nějaké vzácnější rybky, které bývají prostě hodně vzadu. Jako právě třeba Scissor, a nebo tohle, nevím, co je to zač, ale chci to. Pojď sem, vem si to. Nom. No tak pojď mi, ne, opovaž se mi to ty feleční bastarde sežrat. Tady je ten red skitter. Tak jo, tohle je nějaká rybka, kterou jsem ještě neviděl. Vypadá to, že se jí dost nechce na povrch. Hodně se jí nechce. Tak uvidíme, snad tam jí nevokoušou nějaký velký. Tady jsou Scissory. Ne, nedělej to. Můj bože, ty seš fakt kráva, viď? Nejseš kráva, seš ryba, já vím, ale prostě seš kráva. A mimochodem, co seš ty zač? To je žralok. To je žralok, ne? To je mini žralůček, to je žraldík. Aha, za to jenom 1400. Kyselá rybka, wow. Ok, to vypadá jako kyselá rybka. Tak to máme objevenou novou. To je medium asi, že jo? To je určitě medium. Sourfish, 2800. Zajímavý, proč? Ta ryba vypadala vzácně, ta cena se mi nelíbí, ale dobře, jsem schopný s tím pracovat. Jap. Tak uvidíme, ale no tak. To nemyslíš vážně.
Když ti člověk nepotřebuje, tak potom jdeš jak pouzeným. A najednou se ti nechce. No dobře, dobrá věc je, že tady máme spoustu středních návnad. Je tady fakt jako se jich úplně válí hromada. A můžeme zkusit teď teďko jít po tom Scissorovi. Vypadá to, že... Nepochopil jsem, co tam dělal předtím, jak se nám tam přisával na tu... Na tu návnadu, kterou jsme měli. Možná to je prostě věc, kterou Scissor dělá. Že prostě se přiživuje, je to taková kukačka. Možná ne, těžko říct. Každopádně, zkusím vám tentokrát ulovit, tak to přes tebe si to rozbiju. A kde jsou Scissory? Před chvilkou jich tady byla hromada. Tady seš, pojď sem, ty bastarde, seš můj. A teď už mi neutečeš. Ano, prosím. Ano, pojď sem, nebraň se tomu. Vidím ty tvoje krásný klepítka. Easy. 5000 za quest, 3008 se zase zrá, jo, já jsem spokojený. Já jsem velmi spokojený, nový quest. Chytěnou Leofish, ok, o tom... Mám pocit, že už jsem to někde slyšel, ale nevypavuju si, jak vypadá. Není huge, takže to bude asi medium. Leofish. To je tenhle fialový bastard. Tak to by nemělo být těžký. To jsou jenom takový ty, co jsou strašně neagresivní. Takže se nám k tomu úplně nehodí ta čapka. Protože Leofish, to jsou takový ty, kteří se vždycky ponoří za tou návnadou. No, No dobře, uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně musím ještě jednou říct, že prostě za tu loďku jsem strašně rád. Možná bychom mohli zkusit už toho Skytra, on je fakt brutálně vzácný. Jako prostě je fakt těžký ho ulovit vzhledem tomu, že je v roji. Ale mohli bychom to dát. Tak jo, zkusíme tentokrát jít někam hloubš. We must go deeper. Možná jsem si mohl koupit light bulb, když se snažím něco takového, že? Co je tohle? To je zlatý zelený klobouk, ok, vezmu ho, obětuju 400 pro tenhle klobouk, 400 tím myslím raketu. Nějaký irskej. Baithead, start with medium bait every cast. Sakra práce. Tohle má jeden drastický problém. Tohle má jeden fakt mega problém, že já aktuálně třeba potřebuju chytit Red Skytra. A Red Skytra ze střední návnadu nechytíte. Ten potom prostě nepůjde do té doby, co mám Baitguard. Takže bych musel prodat Baitguarda. Který stojí 60 tisíc mimochodem. Na můj prut. Ale Baithead je strašně dobrý. No jo, asi jako jo, jdem potom. Střední návnada, nemuset chytat střední rybky? Jo, to je dobrý. To je sakra dobrý lidi. Okej, on se to možná ani neuvědomujete, ale... Začíná se střední návnadou, je fakt... Obrovsky dobrý, takže počem teďko jdeme po Leofish. Asi by to bylo fajn chytit Leofish. Nestěžoval bych si, ta Swordfish, ta vypadá, že jako, že si jde za svým, ta vypadá, že ví, co chce. Ale ani jeden, ještě ani jednou se do toho nekousli, tak nevidím tady žádnou Leofish nikde. Takže se po nich musím dívat, tady byl ten mo, tady je Leofish, ok, pojď kousni si. Tak výborně, a teď chytíme tebe. No, easy game, easy life. Teď jenom potřebujeme. Oh shit, to jsou takový ty, co jdou prudce dolů. Teď jenom potřebujeme, aby nám to nesežrala žádná velká ryba, která tady může na povrchu bejt, a oni tady bejvají celkem často. Ne, mami, easy. To bylo jednoduchý. To bylo hodně jednoduchý. Nový upgrade, dobře. Tak hodíme tě do lodě, do úložního prostoru. Nový quest. 3 round finny. To je zadarmo, ne? 3 round finny, to by nemělo být těžký. Jasně, že to bude těžký, vzhledem tomu, že mám tu zelenou čepici, ach jo. No dobře, co máme za novýho? Bombstack. Dovolí ti dávat na sebe až 5 bomb. Takže pokud jdu po něčem sakra hluboko, nebo sakra vzácným, tohle je asi dobrý kombo s detonatorem, že jo? Tohle musí být dobrý kombo s detonatorem. Jo, Tady tím pádem můžete ovlivnit prakticky cokoliv, co chcete chytit, tak je to celkem jednoduchý. No, já se teďko nejsem jistý, jestli chcete mít po těch questech, ale asi jo, protože aktuálně nemáme nic jiného co dělat. Můžeme mít sonar za 125 tisíc, to je teda brutálně drahý, ale... Dobře. Máme nový prut, na který jsem šetřil 320 tisíc. Jak nechutně drahý. Já se teďko fakt nejsem jistý, za čím chceme jít. Asi jdeme plnit další questy a děláme levely a tak. Takže potřebujeme chytit toho červeného Skytra.
Toho mám pocit, můžeme chytit na tuhle návnadu, ne? Nebo je malý? Ne, ten je malý. Ten je malý, že? Takže s baitguardem ho nechytíme. Ani za prtečko, vidíte. OK, jsem upřímně zmaten. Jsem upřímně naprosto zmaten. Máme na té roce baitguard? Large bait, aha. Takže jako medium se bere tohle? Takže já jsem celou dobu měl pomíchaný ty baity. Well, byl jsem docela baited. No dobře, takže tím pádem nám tohle celý bylo k ničemu. A nemuseli jsme to tak hrotit. A stejně budeme muset, takže tu čepku, takže teďko můžu popravdě litovat toho, že jsem zahodil tu čepku. Hele, tady je ten red skitter, zkusíme jen tak náhodně to tady hodit. A už je zase pryč. Kam sakra zmizel, můžeme to někdo vysvětlit? Tam dole jsou. Hele, hele, pojď sem. O, skoro. Byli jsme blízko, no, máme skitra, ale nemáme červenýho. Tady se pohybuje. Tady tam. No, já nejsem jistý, jakým způsobem po něm mít, protože tady je spousta těch bastardů žlutých. Tady jsou, já fakt nevím, jak po něm mít. Lidi, já jsem na to přišel, já jsem fucking genius. Koukejte. Ty mě nezajímáš. Můžeme teď kupovat upgrade na rodky, myslím, že můžeme. Hele, takže my normálně jako poslední upgrade na tuhle rodku si koupíme Ripel, ne, jo. This species, myslíte, že se to počítá jako druh? No nevím, uvidíme, zkusíme to, je to 4500, to bychom měli zvládnout. A teď bychom měli, teď by skytři měli ignorovat moji návnadu. Nebo svědčiny. A mělo by být jednodušší chytit toho červeného, ale nevím, jestli to takhle funguje. To zjistíme ten teďko, no, to prostě zjistíme. Problém je, že tady žádné, ne. Tady je spousta velkých ryb, který chtějí prostě na můj prut. OK, tady hned pode mnou byly skytři. Zlatíčka, pojďte sem. Já vás viděl, neschovávejte se, já vím, že tady jste. Pojď sem. Sakra. A já je vychytám a jednou stejně chytím. To je jenom otázka času, lidi. To jsem trošku přehnal ten hod. Ale to nevadí. Aspoň se dostaneme k těm skytrům. Ale tady jsou dole. Oh shit. Zkusil jsem noscope a nepovedl se. Jsou tady dvě skupinky. Neříkejte mi, že to sakra nezvládneme. Když tohle ani nemá se tam házet zpátky, já chci mít místo na další ryby. Abych náhodou potřeba zahodit. Neříkejte mi, že to nezvládneme. Mě bývají celkem na prchu, tak tady je. Zkusíme takhle noscopenout. Oh, sakra, zase nic. Vlastně, dejte si, máte tady obě zlatíčka moje. Dej si, jo. Pohodě, já jsem tady charita pro bezdomovce. Jen si dej. Ryby bezdomova. Okay, pojď sem. Zase jsme to chytili jeden z jeho bodyguardů. Ale to nevadí, já mám času dost. Nemám dost prostoru na lodi, ale času mám dost. Oh, to nebyl nej... no to prošlo. Fajn, ne. Vůbec na to nemyslím. Problém je, že s těma velkýma rybama nemám co dělat, napak na tom musím něco ulovit. Já nevím, jestli se dá nějak zrušit moje návnada, jestli se dá prostě zahodit. Okej. Pojď sem! Když jsem jim úplně projel! To mělo být... to mělo být ono, sakra. 1400, ani to nechci. Ani nezajímá mě to. Já chci toho červenýho. Teď jsem umanutej. Teďko prostě... ne! Já to tam budu házet furt dokola, dokud prostě ho nechytím. Já jsem trpělivý člověk. Já jsem velmi trpělivý člověk. A když si nějaká ryba myslí, že mě převeze, tím, že má hromadu bodyguardů, tak prostě se šeredně mýlí. A když říkám šeredně, tak tím myslím šeredně, nech mě bejt, ty šeredo! Ach jo, sežrala mi nám, no to vlastně moc nevadí, že? Tak a vypadá to, že nám zmizely obě skupinky těch skytlsek. Tady je jedna dole. Ale to nám na 100% ožerou, když ho chytneme. Problém je, že my když už něco chytneme... Oh, můj bože! Oh, můj... Ne!
byla ta nejvíc nečekaná věc, jaká se mohla stát. Já ho chytil. Oh wow, ok. Oh, já to vezmu. Já si to vezmu moc rád. Tak jo. Nový quest, chyť jednoho Georgiana, to by taky mělo být jednoduchý. To jsou docela jednoduchý questy všechno, 3 round fini, 1 Georgian. Problém je, že... Jo, vlastně můžeme chytat i malý rybky teďko, no. Hej, jdem zkusit toho Georgiana, jen tak jako náhodný nahození. To by nemělo být tak těžký. Georgiani ty nejsou až tak daleko na moři, takže se zkusíme trochu vrátit. A hodit tam bombu a tak a... Bejt v pohodě, nemusíme ani teďko kupovat raketu, protože se nepotřebujeme dostávat nějak daleko. Georgiani ty bývají nějak takhle, no to je skvěle vyplejtvaná bomba teda. Tak z toho mám radost. Tohle není Georgian. My jsme tady nějakého náhodně viděli, tak ho vezmu. Ale tady to nevypadá, že by byl nějaký. Tady taky ne. A co dělá? Oh, Georgian, Georgian, ty bastarde, neagresivní. Okej, okay, Žraldo. No, já tě nechám táhnout dolů. Tady byl Žraldo, já jsem ho viděl. Byl tady dole, chilloval tady. No, pojď sem, tak. Dáš nám druhou šanci, chlape. Dáš nám druhou šanci. Jsi moje zlatíčko. Tak se zase uklidníme a nebudeme to přehánět. Co seš ty za autistu? Pojď sem. Tebe chci, pojď sem. Ne, to je nějaký. To je nějaký Žraldu vlez do prdelka, nebo co to bylo? Viděli jste to? Žraldíku, neblbni, no tak jo. Oh shit, takhle to vlastně nefunguje. To bych na tom musel něco chytit. No, OK. Byla tam nějaká rybka, která prostě šla za Žraldou. Máme ji v katalogu? To byla medium jak šitá. Nemáme ji tady, jo? To byla nějaká úplně taková hypnotická rybka, to jsem ještě v životě neviděl v téhle hře. Už máme 61%, mimochodem lidi, dobrá, už to dáváme. Tady máme 55, tady 62, no. Tady 20% teprve. Takže my už jsme viděli Tiger Sharka, to je takový ten oblouk s obloukem, a Maw, to je takový ten... Co prostě má pusu na Invisible Dick. Jo. Dobře. Tak jo, zkusíme ještě jeden pokus na... Zkusíme ještě jeden pokus na Georgiana. Hodíme tam bombátko. Teďka na tom mimochodem pořád ignorujou tyhle, což teda mi nějak nevadí, ale... Zároveň to je aj úplně k ničemu. Tady byla taková ta divná rybka, kterou... Jo, tenhle, ten žraldo. Okej, okay, to vezmu si Turgiona. Turgion je v pohodě, jednoduchý na chycení. Tady je ten žralůček, vůbec nevím, co to je zač. A Turgion není lehký na chycení, evidentně jsem se zmýlil. Ale docela jednoduše se dá... Ah, nebraň se! Teď mi to malem prasklo. Ten prut měl stejnou barvu, jak ten Turgion. Morče, nebraň... Je to tvůj osud, ok? Tak to pochop, už je konec. Ano, pane? Ano, rozumíme si? No jo. Máme nový level, 22. Upgrade na rodku máme nový, jo. No ok, tohle můžeme zrušit. Co máme nový upgrade? Crankbait už jsme tam měli... Co je novýho? Snažím se to... Snažím se... Přijít na to, co je novýho. Možná je nový crankbait. Možná nový crankbait, já jsem si to spletl s improved crankem. Crankbait dělá to, že malé rybky ignorujou, teda ryby ignorujou malou návnadu, dokud nenavíjíte. A ryby jsou... A stejná věc. Jo, a jsou méně... Jo, to je dobrý, ale hej, to chci. To mi dejte, sakra. Dokud prostě s tím nehejbete, tak oni to ignorujou. Nebo ignorujou, prostě... No, to si spomohl, wow, gratuluju. Oni to ignorujou, dokud vloženě nenavíjíte. Not enough money, aha, já mám 300. Wow. Rich boy vedry. Come on, rich, come on. Tebe jsem nechtěl, ale vezmu si tě. Tak fajn, tohle by mohlo stačit. Chtěl jsem toho Georgiana, ale já bych řekl, že v dnešní epizodě jsme toho stihli víc než do očekávání. Máme krásný náklad, uvidíme, za kolik to prodáme. A máme novou loďku, máme toho spoustu nového, takže já jsem celkem šťastný. Krásných 51 000, easy.
Easy game, easy life. No tak jo, já věřím, že celkem dobrá epizoda. Chci vám poděkovat, že jste se na tohleto video podívali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když dáte palec hore a budu rád, když se uvidíme v dalších videích. Mějte se krásně lidi a zatím čau. Shits it off, we are blind to all their facts, but we are